Ahoj lidi, vítám vás tady v Hnačově na srazu socialistických vozidel. Dneska je sobota ráno, tady to začalo vlastně včera odpoledne slavnostním zahájením a potom byla vlastně akce, která byla poměrně náročná. Ještě se tak nějak dáváme s klukama dohromady, já jsem se šel projít. Nasnídáme se, dáme se trošku dokupy a půjdeme si to projít. Tak zatím čau. Tady v Hnačově to funguje tak, že je tady focení, každý dostane na památku fotku, takovou pamětní. Vy jste tady byli, vypadá to moc hezky, každý rok je to trošku jiný. A my teďka stojíme vlastně ve frontě na focení, na to, že jako poměrně brzo ráno, tak je tady strašně moc lidí. Ale se asi podívejte sami. Tam. Se pojďte podívat na naše stroje. Tak jsme to prošli, to jste asi viděli, je tady strašně hodně aut, jakože loni, jestli tady bylo nějakých 900 vozidel, tak letos to musí být rekord, protože opravdu
tady strašně moc lidí, fakt masakr. Teďka sedíme, odpočíváme, připravujeme se na večer, kluci grillujou, tak se najíme, dáme nějaký pivko a ještě vám něco natočíme, tak zatím čau. To se líbí, no. Teď se to tady trochu uvolnilo, my toho využijeme, vezmeme tady prasátko, a pojedeme projet ten areál, ať to vidíte v kuse projetí, jak to tady vlastně vypadá. Protože kdybychom to projížděli, když tady bylo hromada lidí, tak by to bylo absolutně nemyslitelné a skoro nic byste neviděli. Tak sedneme na prase a projedeme to tady, jak to tady vypadá, jak vlastně vypadá ten areál, v kterém to tady probíhá. Tak jdeme na to.